Star. Dneska jste možná jeli autobusem nebo tramvají a zažili jste podobnou story jako Edita. Edito, ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Tak. Vládě, prosím tě, já jezdím každý ráno autobusem a s náma teda tam jezdí taková bába, úplně příšerná hysterka, která vždycky nic jiného nedělá, než jenom ječí. Prostě jenom kvůli tomu, že jí někdo nechce prostě pustit sednout. Jo. Je to docela otravný, je to hrozný, že ty lidi tam už jsou z toho taky otrávený, že každý ráno musíš vstávat, nastoupit do toho autobusu a teďka tam poslouchat, jak tam ona prostě ječí. Prostě 14 tam všechny, buď tak hodnej, něco s tím udělej. Dobře, já jí něco provedu, třeba jí zkusím zbalit a ty mi vydrž na telefonu, jo? Dobře, díky. Prosím. Podívejte se, dobrý den. Prosím vás, vy jezdíte každé ráno, je to tak, jo? No, jezdím, proč se ptáte? No, já se ptám takhle, já... promiňte, já jenom chci vědět, proč to děláte. No co, prosím vás? No, no, když vy jako tak na mě vždycky tak toužibně koukáte, no, tam v tom autobuse. Jste nějaký divnej, ne, co bych to no, ne, právě, že tak jako vlně a přivádíte mě děsně do rozpaku, jako jo. Teda já nevím, co si myslíte, co já, prosím vás, tam na nějaký hejbůj budu koukat. Ne, tak se nerozpakujte a vybalte to na mě. Jako co mám vybalit? No, já nevím, já se hrozně stydím, jako třeba, že mě chcete. Co si to dovolujete, co si myslíte, prosím vás? Ne, poslouchejte, tak proč na mě koukáte po ránu? Já jo. No ano. Prosím vás, já jsem ráda, že ráno vstanu a že vůbec udržím oči a ne, abych ještě tady nějak kde koukala. Ne, to mi neříkejte, já bych spíš řekl, že tak jako sexím žouráte. To ještě spím a ne, že hážu po někom sexy oči a no, ale mám po ránu bez myšlenky. Ne, já jsem vás spát už viděl v autobuse, to vím, jak vypadá. To prostě pouštíte z koutku pusy slinu a... Že? No ano, tak slastně jako stejká dolů ta slina na podlahu, jo. Co si to dovolete, o co vůbec jde, co tady provokujete, ale nebo o co vám jde? Ne, poslouchejte mě, mně se líbíte i s těma slinama. Jo, hele, brzdi. Jo, já nemám čas ani chuť to tady poslouchat. Otravu nějaký mladý holky, nasměruj se někam jinam a mě dej pokoj. Ne, tak když vy máte ty zkušenosti. Jo, a taky mám zkušenosti s rozdáváním facek. Já to říkám, já prostě není na starou gardu, prostě to je... Já, musí kůži, já ti dám starou gardu, ty zmetku jeden, co si to vůbec dovoluješ. Se ke mně přihlaš v tom autobuse, já ti ukážu, co ještě stará garda dokáže. Já tě zmaluju, že se budeš divit. No, vidíte to, co děláte, to je prostě tak vzrušující, já jsem úplně... Ty úchyláku jeden, no co ty mladý už si teďka nedovolujou, to je otřesný, helej, neštvi mě, tě nahlásím na policajty a budeš se potom divit. Co si vůbec myslíš, ty h***le jeden? Pomsta je sladká. No, to je přesně to vaše hraní tady to. Cože? No jistě, to jste přesně vy, to vaše ranní hulákání tady. Jaký hulákání? Co vaše ranní hulákání tady v autobuse. Ty vaše ranní scény tady. Jaký scény? Ale prosím vás, nedělejte, teď každý ráno řvete a byla každý pustil sednou, prosím co vás. Co si to dovolujete? Teď vy jste taková hysterka uječená, já si tohle to nenechám líbit přeci, co a si myslíte? A teď to necháme tak líbit, že tady furt řvete? To je vrchol, hlejte, co no, já je si to... Vrchol, to víte, že jo, víte co, my vás máme normálně už plný zuby. My jsme se teďka domluvili s ženskýma, že ještě jednou tady budete řvát a budete tady dělat firma na celý autobus. My vás normálně chytneme na další zastávce a normálně vás vyhodíme. To normálně bába. Vás, tohle to si nenechám líbit, mě nebude nikdo vyhazovat. Co si to dovolujete? No halo, halo. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.